Kdysi vyhlášená plicní léčebna Hrudkov u Vyššího Brodu už více než 15 let chátrá. V komplexu, který má rozlohu 12,5 hektaru, se v současnosti využívá jen několik málo objektů. Město Vyšší Brod nyní jedná s Jihočeským krajem a hledá pro areál další využití. Je to areál, o kterém teďka jednáme s vedením kraje, že bychom převzali od kraje, potažmo od nemocnice České Budějovice. Tento záměr schválilo zastupitelstvo na svém zasedání v květnu a minulý týden to posvětila městská rada. Poslali jsme i na kraji naše stanovisko a poslali jsme tam plán, co bychom s tímto areálem udělali. Vedení kraje s převodem areálu na město Vyšší Brod souhlasí a zvažuje i jeho bezúplatný převod. Mně by přišlo nesmysl, aby si od nás Vyšší Brod za 60 milionů kupoval něco, když už tam za těch 60 milionů mohou něco udělat. Samozřejmě zase proti tomu musí být podmínky, že ta municipalita, tedy město Vyšší Brod, do něj bude investovat a udělá z něj něco, co bude k prospěchu obyvatel Jihočeského kraje a Vyššího Brodu. Takže teď budeme hledat nějakou dohodu, kdyby se město zavázalo, že pokud jim ho dáme zdarma, tak oni tam třeba v průběhu 7 let vybudují tolik a tolik městských bytů, investují to do toho tolik a tolik peněz a pokud to neudělají, tak my bychom si zase případně ten majetek vzali zpátky. Situaci kolem Hrudkova přitom řešilo v roce 2019 už bývalé vedení radnice, které kraji ale sdělilo, že není v možnostech města areál převzít. Své stanovisko bývalé vedení města nezměnilo ani při posledním hlasování městského zastupitelstva. Před 5 lety byl ten areál nabízen minulému vedení města a to se k tomu stavilo, takže neví, co by s tím areálem dělalo. To znamená, už jsme to mohli 5 let řešit, celý tenhle ten problém. Podle radních by část léčebny v Hrudkově mohla najít využití v oblasti služeb, vzniknout by tu měly i městské byty. Vzhledem k tomu, že fungujeme trošičku způsobem příhraniční ubytovny pro Rakousko, tak si myslím, že ten zájem bude. Lidi se neustále ptají na byty, chtějí byty, přistěhovávají se i lidé z vnitrozemí, takže si myslím, že nějakým způsobem tady obsadit 50 bytů nebude vůbec žádný problém. Další kroky k využití Hrudkova směřují do zdravotnictví. V rámci projektu Geometu odborníci v lesním vzduchu naměřili velké koncentrace balzamických silic, které pomáhají především astmatikům v rámci přirozených inhalací při procházkách. Město proto zvažuje v areálu vybudovat městské lázně. Já jsem za to rád, protože je to v téhle chvíli asi jediná možnost, jak tuhle tu, řekněme, jako velkou budovu, která tam historicky zbyla, nějak využít ve prospěch obyvatel Vyššího Brodu a určitě rádi takhle vyjdeme vedení města vstříc. Záměr bezúplatného převodu areálu Hrudkov městu Vyšší Brod bude na svém zasedání schvalovat Rada kraje a krajské zastupitelstvo. Pokud by všechno běželo tak, jak má, tak skoro věřím, že bychom to zvládli ještě jako tato koalice na posledním zastupitelstvu, které bude před krajskými volbami v září. Takže zatím optimistický scénář, pokud se někde nezadrhneme, je, že bychom snad mohli dokázat převést ten majetek ještě v září na město Vyšší Brod.